Tak ahoj, vítejte u nového videa. Dneska je úterý, není dneska úplně nejteplej, je nějakých 19 stupňů, ale fouká vítr. Áďa je tady taky, Bruno je tady taky. No a dneska nám má přijet nový bazén, takže v plánu je zrušit ten starý, to vám ještě ukážu. Takže tady je náš současný bazén z Lidlu, který jsem kupovala s tím, že kupuju super věc, která Áďu zabaví. Bohužel to úplně tak jako nefunguje. Tady ten rejnok, ten vlastně nedržel nafouknutej už loni, nebo takhle on nafouknutej drží, ale jako nedrží. Nahoře takhle se sklápí. Tady ta žlutá příšera, ten mořský koník, nebo co to je, tak to samý. Teď neřeším to, že v tom je tu napísku, kterou tam teďka Áďa naházela. To už prostě jsem neřešila, protože ten bazén teče, nevydrží v něm voda, nevydrží to nafouknutý. Ta voda teče tady do toho okraje. To už vlastně začalo loni, už loni hned prasknul ve švu, nebo rozlepil se mu šef. Ten spoj, to jsem slepila, ale teď nemůžu vůbec přijít na to, kde má jako nějakou další dírku. Nehledě na to, že další teda věc je, že příšerně vyšisoval. Tady to možná jde trošku vidět, že to bylo oranžový a hnedka loni to vyšisovalo úplně. No, já jsem ho tenkrát v Lidlu koupila s nějakou velkou slevou, asi za 400 nebo tak nějak. Ale ta cena, za kterou se prodává, tak je myslím 1300. Takže to, kdybych ho koupila za 1300, tak bych byla ještě víc naštvaná, než jsem teď. Protože já ho teď teda jdu vypustit a odnést do plastu. No ono to teď není přes ten písek moc vidět, ale trochu jo, že vlastně tady byly obrázky. A je to úplně, vlastně zůstala tam jenom ta modrá a i ta modrá se dost vybělila. A ten bazén jináč mají do dneška v Lidlu za těch 1300, takže úplně nedoporučuju ho kupovat, jestli nad tím někdo uvažuje. Tak já jsem tady teď nanosila trošku nějakou hlínu, abych to vyrovnala. Tady je totiž strašně křivej trávník, tady snad není kousek trávníku, který je rovnej. A navíc já ten bazén... Jahody tady jsou, ano. Já ten bazén chci dát tady na to místo znova, protože tady svítí nejdýl. Tak, bazén máme tady, je to teda rozměr 188 cm a na výšku je 46, takže je asi tak stejně na průměr velký jak ten Lidl, ale bude o něco vyšší, tak ho jdu nafouknout. Tak já už tady napouštím bazén a ještě tady vyrábím takový zábradlí nebo zábranu. No moc sofistikovaný to nebude, z nějaký jako starý rohože a tyčí, ale já nemám úplně z toho dobrý pocit, jako když tady máme takhle velký bazén. A samozřejmě tady Áďu samotnou nenechávám, ale ještě taková jako jistota, aby k tomu fakt nemohla. A navíc taky ona ráda hází do bazénu písek a pak to z toho nejde vyndat. Takže aspoň se k tomu nedostane, když bude otevřený pískoviště. Tak prostě bude zavřený bazén a žádný písek se do něj házet nebude. A ještě jsem chtěla ukázat, mě kamarád poradil, že leje do bazénu do takhle nafukovacího savo, aby se tam nedělal takový ten šlem a aby ta voda zůstala čistší. A akorát já nevím, kolik ho tam mám lejt a tak, takže jsem koupila tady tyhle tablety, já už jsem to zkoušela jednou. A fakt to vydrželo krásně, krásně čistý. A vůbec si tam nedělal takový ten sliz nad ní. Poslední věc, kterou jsem tomu bazénu pořídila, je tahle solární plachta. Možná bude trošku větší, ale menší se asi nedělá, nesehnala jsem. A tahle stála každopádně 160 korun, takže to nebyla žádná jako závratná částka. A my tady máme všude stromy, takže do toho bazénu padá docela z toho smetí. Takže na to bude super a navíc by mělo, jako ona je to taková jenom bublinková folie. Ale píšou tady, že skrz ty bublinky se líp zahřívá voda a zároveň v noci to tak nevychladne. Takže uvidíme, jestli to tak bude fungovat, to by bylo skvělý, ale já budu spokojená jenom, když to bude zabraňovat tomu padání bordelu do bazénu. Tak teď si říkám, že asi Ádě budu muset dávat vestu, až do toho bazénu půjde, protože je tady ten dětský bazének, jak je to popsaný, tak je úplně obrovský, ten normálně tam bude plavat v tom. Tam se vejdeme úplně všichni tři, i s Brunem.
Tak a já tady ještě po dlouhý době, nebo po delší době, mám takovej malej nákup z rohlíku, nebo malej, menší spíš. A brala jsem ondrášovku, jablko a kiváno, vzala jsem dvě stehna z farmy rodiny Němcovi, vzala jsem takhle svazek kopru, tady ty papírové útěrky, sáček okurek nakládaček, já je teda nebudu nakládat, já je mám ráda, okurka, ano, já je mám ráda na jídlo. Pak jsem vzala zase sáček tady těch brambornových, ty taky už jsem brala, myslím teď po třetí a jsou fakt dobrý. Od Milu tady mám camembert, pomazánkový máslo, dva bílý jogurty a cheddar. Potom od značky Kitchen, což je přímo z rohlíku značka, tak mám zase to ghee na vaření. Pak jsem vzala hnojivo na muškáty. Já bych teda normálně, za prvý bych koupila krystalon, jak jsem zvykla, a za druhý bych nekupovala hnojivo na muškáty na rohlíku, ale ho tady nikde neseženu. Myslela jsem, že ho tady mám a nemám, takže jsem takhle vzala tady to hnojivo na muškáty. Potom tady mám ovesný vločky jemný na kaši. Mám tady listový těsto, to se vždycky hodí na štrůdl. Vzala jsem dva banány, ty jsem vzala takhle jenom do té kaše, oni je tam měli docela drahý, takže to jsem brala jenom dva. Potom jsem si zase koupila tady ty mrože mangový z kousky manga. Ty mi strašně moc chutnaly. A ještě jsem zkusila od Holandie jogurtová zmrzka v mangu. Takže uvnitř by měl být jogurt a je to obalený, nevím, nějakým mangovým pyré. No a poslední věc je tady ten toastový máslový chléb a je to z pekárny William Thomas. Myslím, to je z Brna pekárna, já vůbec nevím, jestli se to dá objednat na rohlíku v Praze. Ale překvapilo mě, že ten chleba není vůbec drahej oproti ten baleným, je právě, že spíš je levnější na kilo. A složení má mouka pšeničná, voda, mléko, máslo, vejce, sůl, cukr, droždí, slad. Takže má úplně skvělý složení, je to, jak kdybych si to upekla doma, žádný zlepšováky. No a to je teda celý náš nákup. A dneska k obědu mám v plánu upéct ty dvě kuřecí stehna. Upeču je takhle s novejma bramborama a udělám k tomu okurkový salát s koprem a s jogurtem. Kurka. Kurka, no. Tady je takhle náš oběd. Pečený kuřecí stehno s bramborama a okurkový salát s jogurtem a s koprem. Tak a na závěr videa já se ještě musím pochlubit. Tady v těch pytlích, já jsem vůbec nevěděla, co od toho čekat. Ale nám tady normálně dozrávají jahody. A jsou úplně nejlepší na světě. Prostě jsou dokonalý, sladký, výborný, jahodový. Jsou strašně dobrý a jsou hlavně hrozně gigantický. Úplně gigantický, já jsem to vůbec jako ani nečekala. Jsem si říkala, doví, jestli v tom něco vyroste. A tady to jsou teda ty stále plodící. A ty jsou takhle velký. Takže já jsem úplně nadšená. No, tady vám dál ukážu, jak vypadá lichoře říšnice. Úplně nádherně narostla. Už jenom čekám, když se ji udělají poupat a vykvete. No a konečně máme hrášky. Takže tady takhle. Já říkám, já jsem to úplně blbě zasadila mezi ty dýně a kytky. Ale konečně tady máme spoustu hrášků. Denně prostě tady mísa dozrává. Zatím jsou cukety. Tady brambory krásně kvetou. No, nádhera. Tady takhle vedle stolu nám rozkvete tenhle keř nádherný. Takže to je přes den úplně obalený čmelákama. Všimla jsem si, že včel moc není, ale... aspoň něco. Máme tady drvodělky a čmeláky. Tak, ještě to takhle ukážu z druhé strany, protože to je úplně gigantický keř, nádherný, kvetoucí. No a tady moje papriky. Jak jsou fakt obrovský. Pořád zrajou, zvětšou se. Nádherný jsou. No a takhle nám tady vyrostly fazolky zelený. Takže už jsem jim dneska udělala takový zábradlí. Tady tyhle saláty nádherný, to je Little Jam, teď nevím úplně přesně, jak se to vyslovuje, nejspíš asi Little Jam. A jsou takový, já tomu říkám salátový srdíčka, co se prodávají v obchodě.
Takže ty vypadají takhle nádherně. Zatím takhle tady vzadu je porek, nevím, jestli z toho něco bude. Nikdy jsem ho vlastně nepěstovala, takže uvidíme. Tady mám fenikl. Ten je jako hrozně malej, ale taky vypadá pěkně. Tady jsou další pokusy o kopr. No a tady máme spoustu jahod. Tady vyrostla sama takováhle malá jahůdka. A je úplně teda obalená totálně jahodama. No a tady se ještě musím pochlubit. Tady jsem zkusila dát ty květáky, mám asi 4 nebo 5. No a tady to dělá květák. Já jsem nikdy v životě květák nevypěstovala, takže jsem z toho nadšená. No a tady chci ukázat, že jak jsem říkala, že možná jsem první člověk, co zlikvidoval ostříháním mátu. Takže máta se trošičku jako zpamatovává a začala rašit. No a tady mám záhon s cuketama. Takhle krásně vypadá. No a tady už máme první rajčátka. Jako musíte brát v potaz, že to je na Vysočině, takže extrémně jako opožděný nejspíš, protože co vidím, nevím, někde na Instagramu nebo tak, tak už tam dozrávají rajčata. Ale teď teprve začínají se tvořit, ale já jsem z toho úplně nadšená, protože to všechno vypadá dobře, rajčata jsou krásný a zase červenec, srpen, to jistí. No a tady mám takhle. Já jsem tady zalajovala, takže je to takový trošku splihlý, ale je to mrkev a předtím je cibulka. Tak na závěr videa tady chci dát ještě 2 tipy. První je teda na zmrzku z Lidlu. Když už jsem byla na Lidlu tak vošklivá na začátku a pomluvila jsem jim ten bazén, nebo pomluvila. Já jsem ho nepomluvila, já jsem řekla pravdu. A prostě jsem s ním nebyla spokojená, ale s tím jsem spokojená. Tak je tahle mangovo-kokosová zmrzka. Zdeněk ji teda koupil ještě mimo asijský týden, že ji tam měli. A já na tyhle kelímkový zmrzky moc nejsem, nebo vůbec je nekupuju. A Zdeněk to přivezl a tady ta zmrzka, to je fakt boží. Je to teda mango jako sorbet a kokosová zmrzka je krémová. Kdybych měla říct třeba, co je tam navíc, tak ten kokosový posyp nahoře. Jsou tam prostě, je to posypaný kokosem a tím, jak je ta zmrzka kokosová, tak už mi to tam přijde takový navíc, že to tam nedodává tu chuť a že je to zbytečně jako tvrdý kousek lepší, možná by mi to ještě chutnalo bez toho posypání kokosem, ale tahle zmrzka je fakt strašně dobrá. Zdeněk říkal, že stála nějak kolem 60 korun. No a další věc, co tady mám, tak je tenhle prací prášek Spring Force, je to z Teska a jsou to 2 litry. On krásně voní, mně přijde, že voní jak nějaký Ariel nebo něco takového, fakt hrozně hezky voní. A ta cena 78 korun, jako já jsem to nechápala. Dřív jsem asi moc neřešila cenu, protože jsem tolik neprala, ale teďka jako dítě a pes, to já prostě peru několikrát týdně, takže už na to docela koukám, na tu cenu. A tady s tím jsem spokojená, no a jako fakt za lepší cenu jsem prášek nenašla. Takže tady ty 2 tipy ode mě máte na závěr videa. Doufám, že se vám líbilo a já se budu zase těšit někdy příště.